Rada města projednávala návrhy obecního rozpočtu. Informační středisko zve k návštěvě. Uvidíte činnost mladých hasičů. Desítky dobrovolníků bezplatně darovali krev. Dokončuje se vánoční výzdoba města. Dobrý den, vážení televizní diváci, jsou připraveny nové zprávy kabelové televize Štětí a já vás vítám u jejich sledování. Neveřejné zasedání rady města proběhlo za přítomnosti pozvaných zastupitelů. Přestože bylo jednání velmi bouřlivé, zástupci jednotlivých stran se shodli a jsou připraveni obhajovat rozpočet města na prosincovém zasedání. Ve čtvrtek 22. listopadu se konalo zasedání rady města. Můžete nám říct, kdo se ho zúčastnil? Zasedání rady města proběhlo jako každoročně příprava rozpočtu a toto zasedání rady města je rozšířeno o pozvané všechny zastupitele, protože se dohaduje nejdůležitější vlastně dokument města, což je rozpočet na příští rok. A jak dopadlo projednávání? No, projednávání bylo poměrně bouřlivé, protože dochází k řadě velkých změn, jednak u nás ve městě, protože po x letech se rozpočet schvaluje už ke konci roku s tím, aby mohl vlastně od 1. ledna začít platit. V minulosti bylo zvykem, že se jelo první 3 měsíce na rozpočtové provizorium, protože se schvaloval až v 1. čtvrtletí. Letos poprvé se teda snažíme mít rozpočet připravený k 1. lednu. Je to řada výhod pro město, nevýhody možná malinký jsou v tom, že neznáme přesný daňový příjmy do kasy města, i když je máme, dá se říct, odbornou firmou spočtený, takže víme asi, jak se příjmy budou teda vyvíjet. Jednání bylo dlouhé, samozřejmě diskutovalo se o řadě položek, ale věřím, že na tom, na čem se dohodli předběžně takhle, že 20. prosince, kdy bude zastupitelstvo veřejné a bude oficiálně schvalovat rozpočet, že už žádné větší dohady nebudou. A domnívám se, že rozpočet bude tentokrát poměrně příznivý pro město, protože došlo k změnám ve státním rozpočtu, kdy je pro obce určeno víc peněz. A Štětí tím, že mívalo pod 10 000 obyvatel, bohužel bylo na hraně těch skokového výpočtu daní, vždycky jsme byli na tom biti. Letos poprvé došlo k tomu, že se ta křivka trošku napřímila, takže na tomhle jsme získali, navíc ekonomika teďka jede poměrně dobře, takže i na tom je výtěžnost daňová větší, takže nějaký miliony to přinese. A věřím, že pro občany v příštím roce připravíme některé investiční akce, které určitě potěší. Pokud se diváci nebudou moci dostavit 20. prosince, kde si můžou rozpočet prohlédnout? Rozpočet samozřejmě ze zákona musí být uveřejněn na úřední desce 14 dní před jeho schvalováním, takže už 14 dní vlastně před 20. prosincem bude viset na úřední desce, čili můžou pak na zastupitelstvu připomínkovat a samozřejmě i na elektronický, což je na webových stránkách města. Vysíláme online. www.štětí.cz Říká se, že v knihách najdeme všechno vědění světa. Kam ale zajít, když potřebujeme zjistit telefonní číslo, vlakové spojení nebo termín divadelního představení? Také do knihovny. Tentokrát jsme zjišťovali, jaké služby nabízí informační středisko. Informační středisko je nedílnou součástí městské knihovny. Snad každý dnes ví, že informační středisko ve Štětí úspěšně funguje již řadu let. Ne všichni jsou si však vědomi toho, že své služby nenabízí pouze turistům. Nevěříte? Pojďte se s námi přesvědčit. Turisté a občané města Štětí sem chodí pro různé informace. Mezi ně patří informace o kulturních akcích, informace o adresách například místních firem, informace o spojích v České republice, to znamená vlaky, autobusy,
ale i místní doprava v jiných městech. Dále sem chodí pro informace o turistických trasách, památkách, kterých je tady sice pomálu, ale nějaké tu jsou. A v podstatě díky internetu jsme schopni zjistit turistům a občanům města skoro cokoliv. Hodinu používání internetu mají registrovaní čtenáři zdarma, neregistrovaní pak pouze 20 minut. Každá další minuta navíc stojí 1 korunu. Hudební CDčka si mohou registrovaní čtenáři půjčit zdarma, vždy pouze 1 na 3 dny. Za každý další den hrozí pokuta 50 korun. Mimo jiné je zde také možnost kopírování dokumentů. Myslíte si, že v dnešní době občané města mají chuť sejít si do informačního střediska? Já si myslím, že poslední dobou je to lepší a lepší. Ta návštěvnost se rok od roku zvětšuje. Je to tím, že čím dál tím více lidí už zjišťuje, že tady informační středisko je. Ušetří si spoustu času tím, že nemusí chodit na nádraží do Hněvic ani, dejme tomu, nahoru na Štětské nádraží. Informace si můžou zjistit přímo tady, nebo nemusí jezdit, sjíždět různé obchody tady v okolí. Můžou si sem zajít na internet a zjistit si informace, buď to přímo ode mě, nebo přes internet, který je tu k dispozici. Ústecký kraj ve spolupráci s Evropskou unií podporuje informační střediska jako neziskový sektor. Hlavním zdrojem příjmu Štětského centra je kopírování dokumentů, menší měrou přispívá prodej suvenýrů, jako například turistických známek a mapek, pohlednic města a publikací o Štětí i celém regionu. Co třeba seniori nebo lidé, kteří neumí s internetem? Tak pro seniory, a nejenom pro seniory, ale i pro maminky s dětmi, pro nezaměstnané a pro invalidy máme do budoucna připravené nějaké akce. Pro důchodce už se zde konaly semináře zaměření na vlastně ovládání nebo používání internetu. Musím říct, že akce Přes měsíc internetu si získala spoustu lidí, hlavně třeba z řad důchodců. Co byste vzkázal občanům města a návštěvníkům? Tak vzkázal bych jim, aby se nebáli, když už si myslím, že se nebojí přijít do informačního střediska a že jsme tady pro ně. Přesvědčili jsme vás, tak neváhejte a navštivte informační středisko i vy. Věděli byste, co dělat při požáru? Správnému postupu se děti učí v obnoveném kroužku mladých hasičů a my vám přinášíme první informace o jejich dosavadní činnosti. O sboru dobrovolných hasičů jste již jistě mnohokrát slyšeli, ale většina z vás pravděpodobně neví, že v našem městě fungují i mladí hasiči. Velitelem této skupiny je Jakub Roubíček. Mohl by si nám říct bližší informace o vaší činnosti? Tak tato skupina vznikla vlastně na začátku letošního roku. Vlastně jsou zde vlastně obě kategorie dětí, jak starší, tak mladší. Jsou tu dívky i chlapci. A vlastně pravidelně se scházíme každý čtvrtek a sobotu, a to od 2 hodin v sobotu do 6 a v úterý to je od 4 hodin do 6 hodin večer. A čeho jste se zúčastnili? Tak v letošním roce jsme se zúčastnili 2.6. jsme předváděli ukázku na poháru starostky města Štětí a následně 6.10. se vlastně mladí hasiči účastnili vlastně s ukázkou na výročí 6. založení Stračí. Věkové rozmezí členů mladých hasičů se pohybuje od 6 do 18 let. Kroužek ve Štětí navštěvuje momentálně 13 dětí. Nejmladšímu členovi je teprve 5 let. Martine, tak co jsi tady všechno naučil a co se ti tady líbí? My jsme se tady naučili takový uzl 4. No, nejvíc mi líbí, když zkouším ty uzle. No, naučila jsem se značky, unikový plán, pracovat s hadicema, s proudícema. Pak jsme ještě dělali
přípravu na nějaké soutěže. Měli jsme ukázku ve Stračí a jednou jsme byli na soutěži. A ty, Davide, nám řekni, co se ti tady nejvíce líbí. Jezdit autem na stříkat vodu. Tak já jsem chodil měsíc na kroužek hasičů a naučil jsem se, když mám velký puchýř, tak si ho sterilně přikraju a půjdu k doktorovi. A když máš malý puchýř? Tak si ho namážu nějakou mastí. A potom jsme se tady naučili uzlé. To jsem se naučil. Tesařský, záchranářský, lodní a úvaz na proudnici. Mladí hasiči pracovali ve Štětí už v 70. letech a postupně si vybudovali silnou členskou základnu. Časem se však zájem o tuto činnost vytratil, hlavně z řad dospělých. Přestože je kroužek podporován ze strany města, stále chybí nový vedoucí. Chodí sem i někteří tví spolužáci? Jo, chodí, ale většina jich chodí na fotbal. Když jsem zkoušel nalákat, tak jenom jeden sem zatím chodí. A jinak všichni, že mají jiný zájmy, kroužky sportovní. Třeba, že mají fotbal nebo různý jiný, keramiku a takový. Máte nějak rozdělenou práci, co dělají kluci a co dělají holky? No tak snažíme se to nerozdělovat, ale když je ta práce opravdu jako hodně fyzicky náročná, tak ty máme dost kluků, tak si to berou hlavně kluci na starost. My víme, že se scházíte každý čtvrtek a sobotu. Jak takové schůzky probíhají? No tak máme určitý plán činnosti na celý rok a tím se vlastně řídíme. Tam je třeba, co máme probrat ze zdravovědy a takový ty bezpečnostní opatření a hodně jako taky třeba trénujeme na soutěže a takhle ty venkovní aktivity. A co během posledních dnů? No tak, jelikož bylo špatný počasí, tak jsme hodně byli tady vevnitř právě na klubovně a brali jsme zdravovědu třeba, jak si ošetřit nějaký z popáleniny. Potom jsme brali bezpečnostní opatření, jak se dostat z hořící budovy, jak se zachovat třeba, když začne hořet škola. A učili jsme se uzle. A k čemu potřebuje hasič znát uzle? No tak třeba, když se jede někam na výjezd, jako hlavně profesionální hasiči, a někdo ovízlí třeba v nějaké roklině, takže tam potřebuje slaňovat a potom po laně dostat toho člověka nahoru. Kroužek mladých hasičů nabízí více možností než jen jednoúčelové sporty. Že by se ve školách nenašli noví zájemci? No, tak spolupráce se školami momentálně nefunguje. Vlastně tímto způsobem bychom chtěli vlastně získat nové děti, nové členy. A vlastně stávající členové vlastně se dozvěděli o tomto kroužku vlastně z místní televize, kde po loňské soutěži místní o pohár města Štětí šla upoutávka, že děláme tento kroužek, chceme zřídit. A od té doby vlastně děti začínají chodit. Přes zimu se mnoho praktických cvičení dělat nedá. Z tohoto důvodu jsou po dobu zimních měsíců schůzky mládeže přerušeny. Děti se opět sejdou 23. února v budově hasičárny. Tak co děti, máte zájem? Přijďte se také podívat a přidejte se mezi mladé hasiče. Vysíláme online. www.štětí.cz Předposlední listopadový pátek se to v zasedací místnosti kulturního střediska zdravotníky jen hemžilo. Konaly se zde letos poslední dobrovolné odběry krve. Pátek 23. listopadu si do svých kalendářů zaškrtli dobrovolní dárci krve ze Štětí i blízkého okolí. Oblastní spolek Českého červeného kříže Litoměřice zorganizoval pravidelný odběr krve, který zajišťuje transfuzní stanice z Masarykovy nemocnice v Ústí nad Labem. Dobrý den, proč jste se rozhodl dávat krev a kolik odběrů již máte za sebou? No, nevím, proč jsem se rozhodl. Je to dobrovolný, tak jsem šel a mám 20. odběr. Mám teprve 9 a kvůli tomu, že chci zachraňovat lidem život. Listopadový odběr je již tradičně spojen s posezením u dobrého oběda a udílením cen profesora Jana Jánského, objevitele 4. krevní skupiny. Tady ve Štětí je dárcovství krve, už dlouhodobě probíhá, už tak zhruba od 70. let, takže odběry se tu konají pravidelně dvakrát až třikrát do roka, takže si myslím, že za těch 30 let už tady ta tradice je velice dobrá a my můžeme poděkovat tady spolupráci s Městským úřadem ve Štětí, který vlastně tady to dárcovství podporuje a spolupráce je s nimi velice dobrá.
a dárců ve Štětí i v blízkém okolí máme hodně a jejich aktivita je na hodně vysoké úrovni. Kdo všechno může darovat krev? Krev může darovat každý zdravý člověk, který dovrší 18 let a pak splňuje další parametry, ale to se dozví již na prvním odběru krve, kam vlastně může přijít a je s ním je rozhovor s paní doktorkou, která vlastně samozřejmě ten dárce musí mít další parametry, nesmí být menší jak 150 cm, naberou mu hemoglobín, jestli má dostatek železa a pak teprve může jít dárce darovat krev, ale nestává se, že by někoho neodebrali, většinou každý nový dárce, který přijde, jsou to většinou mladí a zdraví lidi, takže jsou odebraný. Jak se může někdo přihlásit? Zjistí si, je to velice jednoduché, zjistí si termín odběru a když jde dárce poprvé, nemusí se objednávat, dostávají noví dárci přednost, takže stačí přijít v den odběru do odběrové místnosti a tam budou už naším pracovníkem informováni, jak krev dále darovat. Celkem 7 dobrovolných dárců krve bylo v restauraci Oáza odměněno plaketami. 3 dobrovolníci byli oceněni bronzovou plaketou za 10 odběrů, a to paní Jana Mištová, Jana Kloudová a pan David Hušpaur. Stříbrnou plaketu za 20 odběrů obdrželi pánové Jiří Zeitler a Libor Kočovský. Více než 20 let chodí pravidelně dávat krev ti nejobětavější. Ve Štětí to jsou pánové Jaroslav Filák a Lubomír Kucler. Tak krev jsem se rozhodl dávat spontánně. Bylo to na vojně s několika kamarádama a po té době dávám. A odběru mám 84. Rozhodl jsem se, protože jsem měl dvojčata a holka i kluk potřebovali krev, manželka taky a mám 82 odběrů. Právem proto byli odměněni Zlatým křížem 3. třídy, který se uděluje po 80 odběrech. Neštěstí se může odehrát kdykoliv a kdekoliv. Možná právě v tuto chvíli někdo potřebuje vaši pomoc. Nebuďte lhostejní a pomozte i vy. Vánoce jsou svátky klidu, míru a pohody. Tu pravou atmosféru však dotváří nejrůznější světýlka, třpitivé řetězy a především rozzářený vánoční stromeček. Štětskému náměstí již od minulého týdne jeden takový kraluje. Po roce tu máme opět adventní čas, pojďte se s námi podívat, jakou pro nás město připravilo vánoční výzdobu. Ve kterém roce se poprvé objevily v našem městě vánoční dekorace? No, když bych začala úplně od začátku, tak vlastně dříve za socialismu nebyly ani možnosti nikde sehnat. Takže vlastně poprvé se vánoční výzdoba města objevila u nás v roce 1996 a byla vyzdobena celá pěší zóna. Byla odstartována akce postupné výzdoby města, protože od této doby vlastně různé firmy činily nabídky na výzdobu vánoční. Co je součástí vánoční výzdoby? Součástí vánoční výzdoby je i slavnostní osvětlení a to vlastně všichni mohou vidět na obchodním domě Směr. Každoročně vlastně tam se mění letopočet a různé doplňky. Součástí výzdoby města a integrovaných obcí budou vánoční stromy. Město Štětí nemá na Novém náměstí vzrostlý živý strom a proto si jej musí každoročně obstarat. Jinak bych ráda se zmínila, jak tyto vánoční stromy získáváme. Je to od spoluobčanů, kteří vlastně už ten strom nepotřebují, vyřídí si příslušná povolení a my strom si na Vánoce odebereme. Letos je například z Hoštky od rybáků. Když tady bylo místo starosta, tak ho nechtěli, že si ho prý mám dát kapci. Tak jsem říkal, jak ho nabídnu do Štětí, a protože tam jako měli ochotu si ho vzít, tak jsem říkal, že jsem rád, že si ho někdo vezme. Přeprava tak velkého vánočního stromu není jednoduchou záležitostí. Strom se pomocí jeřábu naloží na nákladní vůz a je přepraven na místo určení. Jízdu komplikovala nadměrná velikost nákladu a řidiči se museli obrnit trpělivostí. V tomto případě byla zpomalena doprava mezi Hoštkou a Štětím. Nejenom na Novém náměstí bude vyzdoben vánoční strom, ale i na Mírovém náměstí. A když zajedete do místních částí našich, to jsou Hněbice, Počeplice, Stračí, Chcebus a Brocno, tak tam můžete vidět také ozdobené stromy.
Mohou se i letos lidé těšit na silvestrovský ohňostroj? Samozřejmě, silvestrovský ohňostroj je součástí vánočních oslav a vlastně tradičně v 6 hodin večer vypukne. Letos můžeme očekávat veliké překvapení, protože bude úplně v jiném duchu, než býval jindy. Uvidíme. Víme, že se najdou i tací lidé, kteří vánoční výzdobu ničí. Přece taková výzdoba nestojí málo peněz. No, když by se sečetly všechny prvky a všechny vlastně řetězy, ozdoby, které máme na vánočních stromech, na stožárech, na veřejném osvětlení, tak se budeme pohybovat ve statisících a mohu si zodpovědně troufnout říct, že to je 800 až 900 tisíc. Jak dlouho trvá taková namontování takové jedné vánoční ozdoby? No to záleží na tom, jak je velká, tak tady ty jdou rychle, ale to je různý, no. Stěžuje vám to trošičku ten mráz, co je dneska? No tak je to nepříjemný, no, ale tak co můžu dělat? A kolik toho máte ještě před sebou? No už kousek, už se to blíží ke konci, pondělí se to slavnostně rozsvítí, takže to stihneme v pohodě. No vzhledem k tomu, že máme poměrně hezkou vánoční výzdobu, ale je umístěná spíše ve středu města a návštěvníci, kteří jedou okolo, nevidí nic, tak jsme se letos nově rozhodli vyzdobit obchvat. Závěrem bych chtěla popřát nejen za sebe, ale i za město Štětí všem spoluobčanům šťastné, spokojené, poklidné prožití vánočních svátků a samozřejmě hezký a radostný vstup do nového roku. K vánoční náladě nepatří jen ozdobený stromeček nebo smažený kapr, ale také nádherně vyzdobené město. Těšme se tedy z jeho krásy. Městská policie Štětí jako součást své činnosti provozuje již řadu let pult centrální ochrany, ve zkratce PCO. Každý, kdo má zájem efektivně chránit svůj majetek, si jeho zabezpečení může výrazně zlepšit instalací elektronického zabezpečovacího systému EZS a signály z něho vycházející připojit právě na PCO městské policie. V případě vloupání do takto zabezpečených míst vyšle EZS signál PCO městské policie, který je okamžitě předán službu konající hlídce strážníků. Tato pak zabezpečí rychlý zásah v místě narušení, kde buď přímo dopadne pachatele, zabrání vzniku větší škody na majetku nebo poskytne potřebnou pomoc. Součástí EZS mohou být i tísňové spínače. Zásah hlídky strážníků v požadovaném místě pak zajistíte pouhým stisknutím tlačítka, umístěného například na svém přívěsku. Součástí vašeho EZS mohou být i indikátory úniku médií, jakými je voda, plyn nebo detektor vzniku požáru. Pořizovací náklady na zabezpečení třípokojového bytu nepřesáhnou 20 000 korun. Měsíční náklady na nepřetržitý dohled a zajištění zásahu v případě narušení jsou již od 500 korun dle charakteru objektu. Podrobné informace o zmíněném zabezpečovacím systému poskytne ředitel městské policie pan Jiří Hikl. Ve dnech od 1. až do neděle 9. prosince se na zámku v Libochovicích koná tradiční vánoční výstava Kouzla Vánoc, která je veřejnosti přístupná v těchto dnech mezi 10. a 16. hodinou. Návštěvníci mohou čerpat inspiraci u vánočně prostřených stolů, zabalených dárků, dekorací balkónů, chodeb a zahrad. Dospělí tancovali minulý týden, nyní přichází čas dětských mikulášských radovánek. Dům dětí a mládeže proto připravil jako každý rok na dílku, která v rytmu diskotéky přivítá čerta a Mikuláše. Tančení začíná ve středu, 5. prosince od 14 hodin v sále kulturního střediska. Ve čtvrtek 6. prosince můžete navštívit nábřeží horního plavebního kanálu v Roudnici nad Labem. Před budovou ředitelství závodu Dolní Labe v 17 hodin vystoupí dobře známý pěvecký sbor Zlatá střední z gymnázia Roudnice nad Labem a podřipský žesťový kvintet se svými zpěvy vánočními na Laby. Přicházející Vánoce sebou přinášejí velké množství hudebních vystoupení také v našem městě.
Vánoční koncert Dechové harmonie Štětí se uskuteční v úterý 11. prosince od 18 hodin na Novém náměstí. Při nepříznivém počasí se odehraje v sále kulturního střediska. Milostný film Vášeň a cit vypráví o skutečném setkání mladé spisovatelky Jane Austenové. Vše směřovalo ke sňatku s vnukem vlivné dámy Lady Gresham, jenže do jejího života vpadl nespoutaný mladý Ir Tom Lefroy. Mladá spisovatelka tak řeší dilema, jestli poslechnout své srdce, nebo se podvolit společenským konvencím a tím i autoritě svých rodičů. Vášeň a cit můžete prožít ve čtvrtek 6. a v pátek 7. prosince od 18 hodin. Pro dnešek se s vámi loučím a těším se na další naše setkání. Na viděnou. Druhý turnaj nejmladších basketbalistů se konal v Lovosicích za účasti domácích Slavoje Litoměřice a České Lípy. Jak Lovosice, tak i Česká Lípa měly smíšené družstvo, litoměřický tým byl chlapecký. Hned v prvním utkání se rozhodovalo o celkovém vítězi tohoto miniturnaje a bylo se opravdu na co dívat. Přispěla tomu i početná divácká návštěva. V úvodní části se hrál vyrovnaný basketbal a tomu odpovídalo i skóre. Ve druhé části hlavně zásluhou Maxi se hosté dostali do vedení, které se domácí snažili ve třetí části alespoň stáhnout. To se jim pomocí dvojce Puchar Broul, kdy první nahrával a druhý zakončoval, podařilo, takže před poslední částí vedli hosté jen o 3 body. Poslední čtvrtina se však lovosickému týmu vůbec nepovedla. Hosté se mohli spolehnout opět na Maxu, k němu se přidal Kopecký a hosté se vypracovali po technických chybách domácího týmu velmi slušný náskok, který udrželi až do konce. Litoměřice porazili Lovosice 48-29. Česká Lípa prohrála s Litoměřicemi vysoko 11-63 a tak se v utkání Lovosic a České Lípy hrálo již jen o 2. místo. Domácí se budově utrhli od svého soupeře již v první části, zlepšila se i obraná činnost družstva a tak dort pro vítěze s číslem 2 pomalu, ale jistě směřoval na lavičku Lovosic. Hosté se v dalších částech snažili, ale Lovosiští byli lepší po všech stránkách a porazili Českou Lípu drtivě 74-11. Další turnaj se uskuteční 15. prosince v Ústí nad Labem. Po několika letech se opět na Lovosicko vrací těžaři. Po jasně zamítavém stanovisku v Bohušovicích a Keblicích se těžební firmě František Jampílek podařilo přesvědčit vedení obce Lukavec, že je v jejím zájmu těžbu povolit. Toto vše se odehrálo v letech 2003 až 2004. Nyní zástupci Františka Jampílka požadují změnu územního plánu města Lovosice, protože jejich záměry těžby částečně zasahují také na katastr Lovosic. To se nelíbí řadě lovosických zastupitelů. Proti je známý lovosický ochránce přírody a zastupitel Roderick Slavík. Toho podpořila také vedoucí odboru životního prostředí Dana Čakertová, která oznámila, že odbor vydá zamítavé stanovisko. Za firmu Jampílek hovořil k zastupitelům o záměrech těžební společnosti inženýr Mužík. Právě on již v minulosti přesvědčoval občany Keblic o výhodnosti těžby na jejich katastru. Tam se mu to nepovedlo a v místním referendu lidé jasně rozhodli proti. Firma Františka Jampílka nyní vede soudní spor s obcí Keblice, ve kterém požaduje náhradu škody ve výši 10 milionů korun. Na lovosickém zastupitelstvu Mužík dokonce napadal několik konkurenčních firm ze zmanipulování jednání v Keblicích. Sám pak přišel s úplatkem pro lovosické zastupitelstvo. Pokud změníte územní plán, těžař pošle na účet města 500 000 korun, sdělil Mužík zastupitelům. Pro obce, na jejíž katastru ložisko je, přináší těžba peníze do rozpočtu, protože se jedná o majetek státu a ze získaných peněz jde část státu, těžaři a právě obci. To je také hlavní a většinou jediný argument, který těžaři v malých obcích mají. Tak to přesvědčili také Lukavec, který na zastupitelstvu reprezentoval starosta Josef Hlaváček a obhajoval souhlasné stanovisko vedení obce. Diskuzi se snažil přerušit také starosta Lovosic Jan Kulhánek, když ostatní zastupitelé nabádal k obezřetnosti. Těžba nebude mít žádný přínos, spíše naopak. Chtěli jsme se začít zabývat něčím jiným než průmyslovými zónami. Těžba přináší spíš problém pro občany, proto navrhuji toto odsunout a ještě pořádně projednat, uvedl starosta. Těžba u Lukavce by měla trvat zhruba 10 let, z toho uprosme 2 až 3 roky.
Informace z Litoměřic naleznete také na www.litomerice.cz. 2/3 dokázali litoměřiští hokejisté odolávat třetímu týmu tabulky HC Děčín. Až v polovině 3/3 se domácí hráči prosadili a poprvé rozvlnili síť za zády litoměřického golmana. Opět mohli fanoušci Děčína jásat již za necelé 2 minuty, kdy se trefil Luka. Na 3-0 pak zvýšil Myších 5 minut před koncem utkání a na koneční 4-0 uzavřel postel. V dresu Litoměřic poprvé nastoupila nová posila. Z Mostu přišel na hostování zkušený útočník Antonín Hanzel. Nejbližší utkání se hraje již tuto středu od 18 hodin, kdy na litoměřický stadion přijede celek ze sousední Roudnice. Maxík je kříženec Beagle, je to pejsek starý 1 rok, je velice temperamentní, veselé povahy, hodí se k rodině i k rodinnému domku, ale já bych spíš byla pro ten rodinný domek, protože přece jenom je to temperamentní divoký psík. Aisha je krásná fena sibirského husky, je stará asi 6 až 7 let, velice v dobrém výživném stavu, má nádherné modré oči, obě, jak je vidět na snímku. Byla nalezena v Siřejovicích. Upozorňuji, že v Siřejovicích za Lovosicemi, pokud by někdo scháněl tuto fenu, nebo ji někdo poznal a znal, prosíme majitele, aby si psa vyzvedl, a nebo někdo, kdo poznal jejího majitele nebo zná fenku, aby upozornil, že je v útulku. Třetí pejsek je Kikina, je to nádherná kříženka jezevčíka, stará asi 1 rok, je velice šikovná, příjemná, dobrá hlídačka, prostě je to jezevec, na zahradu moc není, ráda hrabe díry. Informace z Lovosic naleznete také na www.lovosice.net. Celkem 137 hraček od dětí i dospělých z různých míst republiky se sešlo do soutěže o nejzajímavější hračku. Pořadatelé z Litoměřic vyhodnotili soutěž minulé úterý v hotelu Salva Guarda. 9 nejlepších výtvorů vybraných 3členou porotou pak zároveň vydražili ve prospěch humanitárního projektu Hnutí Stonožka. Na stejné konto poputuje i výtěžek z prodejní výstavy, která je v Litoměřicích od středy 14. listopadu přístupná veřejnosti. V loňském roce se vyráběly hry, letos jsem si řekla, aby se to trošku obměnilo hračky. Je to takové velice zajímavé, protože opravdu fantazii se zde meze nekladly a bylo to poměrně pozoruhodné, co všechno děti udělali. Slavnostního vyhodnocení se zúčastnila i zakladatelka Hnutí Stonožka Běla Jensenová z Norska. My samozřejmě, já z toho mám radost, já mám největší radost z toho, že prostě se pomalu v České republice objevují mladé, krásné, půvabné dámy, že jo. Některé z nich už vlastně se blíží ke 30 a které začaly prostě prakticky jako ve školce nebo ve škole a dneska už učí a mají své vlastní stonožkové děti. A že používají vlastní fantazii a že k tomu hnutí pořád patří a že jsou, je to nádherný, je to až neuvěřitelný. Takže stonožkové hnutí se rozrůstá. Stonožkové hnutí se rozrůstá, tak a jak bych to řekla, a mi se přesně rozrůstá, ale začíná se víc a víc stávat jakoby takové trochu elitní jsou věcí, protože tam opravdu potřebujete, v těch 90. letech bylo nadšení a dneska jsou to prostě školy, školky, vyšší školy a i fakulty, které prostě to jsou lidi, kteří mají úžasné etické normy, úžasný sociální profil a který opravdu mají přehled. Tím, že pracujeme s tou armádou, tak vlastně poslední roky posílají děti hračky těm dětem v poválečných zónách nebo ve válečných zónách a je to takový trochu smutný, protože některé ty děti mají opravdu jenom tu hračku, ze kterou se můžou pomazlit, protože nemají nikoho jiného. A je úžasný, že ty naše stonožkové děti to vědí. Takže oni, když to tvoří, tak oni vědí, že vlastně tam do toho dávají kousek srdíčka a že neposílají jenom hračky, ale že posílají lásku a že nebo když za to zase něco bude, tak možná děti dostanou pastelky. Myslím, že i výchovně je to geniální, tak myslím, tak jenom výchovný program, že jo. V porotě zasedly a městské instituce reprezentovaly místostarosta Jaroslav Tvrdík, ředitelka muzea Eva Štíbrová a ředitel knihovny Karel František Tománek. Byly to 3 kategorie dohromady, rozděleno podle věku, první stupeň, druhý stupeň a střední školy. Je zajímavý, že u té kategorie nejnižšího věku byly ty výtvory až překvapivě hezký, ale i překvapivě perfektně ručně zpracovaný. Ta starší kategorie, tam potom převládaly hlavně společenské hry, které byly náročné na výrobu. Tam při tom odměňování vlastně zaznělo, že ta jedna hra, ty šachy, trvalo měsíc, než to ta
studentka vyrobila, takže jsme posuzovali nejen podle vizuálního hlediska, ale i podle ruční náročnosti při té výrobě. Dlouhodobý strategický plán rozvoje města Litoměřice se rozrostl o několik nových položek. Asi nejvýznamnější je předání multifunkční haly na Kocandě, která se v žebříčku priorit ve sportu dostala na druhé místo, hned za opláštění a dodělání zimního stadionu. To je plánováno již na příští rok. Bude se zpracovávat studie, bude požádáno o dotace z evropských fondů a samotná teda realizace by se měla uskutečnit zhruba v roce 2009. Představa, pokud se budeme hovořit jenom o samotné sportovní hale, je částka asi 55 milionů korun. Ovšem, pokud se podaří investici zrealizovat s nějakým třeba privátním investorem, který tam bude chtít vystavět další třeba multifunkční dům, nějaké zázemí, nějakou ubytovací kapacitu, tak samozřejmě ty náklady mohou být vyšší, pokud ten investor je bude chtít realizovat. Mezi největší plánované projekty se vrátil záměr obnovy litoměřického pivovaru, kde se rovněž počítá se zapojením soukromých investorů. Ke zkvalitnění cestovního ruchu a zvýšení atraktivity města může vést také zlepšení sítě cyklotras v okolí města nebo zpřístupnění sakrálních staveb. Také tyto projekty zahrnuje upravený plán. Další zajímavou úpravou je také například vybudování oddechové zóny na Písečném ostrově, kruhová křižovatka na Vojtěšském náměstí nebo revitalizace Mostné hory. Aktuální informace z regionu 24 hodin denně. www.litoměřicko24.cz. Většina operačních programů, z nichž může Česká republika čerpat peníze z Evropské unie až do roku 2013, bude schválena ještě letos. Před zhruba stovkou starostů a podnikatelů z Litoměřicka a Slánska to ve středu večer prohlásil místopředseda vlády a senátor Alexandr Vondra, který panelovou diskuzi na téma strukturální fondy a způsob, jak z nich čerpat, společně s okresní hospodářskou komorou Litoměřice v restauraci Koliba na zahradě Čech pořádal. Byly to právě operační programy, které přítomné zajímaly nejvíce. Nejen starostové jsou totiž rozlobení tím, proč jejich příprava trvá tak dlouho. Česká republika postavila 24 programů, což je pro země srovnatelné velikostí rekordní číslo. Například Estonci mají pouze dva. Já si myslím, že informací na toto téma je teďka velmi mnoho a hodně seminářů, hodně příležitostí, kde se s těmito problémy a s těmito věci lze seznámit. Ale myslím si, že dneska tady některé věci nově zazněly, ale stále prostě ve mně je dojem, že pro malé obce, jako je třeba naše do těch 500 obyvatel, že to je taková nedostupná věc a dost i riziková z oblasti té finanční záležitosti, protože obec tak malými rozpočty nemůže mít celou částku, aby tu akci předfinancovala a čekala na monitorování té akce a návratnost té dotace. O operační programy se ve vysoké míře zajímají také v Terezíně. Tamní velkolepé plány na revitalizaci Terezína budou finančně velmi náročné. Terezín se vlastně a jeho rekonstrukce nebo revitalizace se nedá učinit bez podpory nebo bez čerpání strukturálních fondů. Určitě tady v tom projektu nebo v tom snažení byl udělán velký kus práce, protože jsou připravené podklady. Teď je otázka prostě ty podklady zpracovat na konkrétní žádosti, očekávat ty konkrétní výzvy a rychle to podat a vlastně zpracovat to potom do finále. Přítomné zástupce litoměřické radnice asi nejvíce zajímal stav operačního programu pro životní prostředí. Právě z něj totiž chtějí žádat na stavbu geotermální elektrárny. Podle předpokladů se ovšem budou muset vejít do miliardy. Smlouva o čerpání peněz by mohla být podepsána v prosinci. Krajský úřad nejspíš nevyhoví žádosti dopravní policie a města Ústí nad Labem, aby byl zakázán vjezd těžkých kamionů nad 7,5 tuny na silnici podél Labe-Zlovosic do Ústí nad Labem. Silnice je v současnosti nadměrně zatěžována kvůli nedostavěnému 16-kilometrovému úseku dálnice D8. Ten má být dokončen v roce 2010. Už je to tak trochu evergreen, je to dopravní situace je čím dál horší, to vidíme prostě nárůst té frekvence přepravní
a opravdu je to tady složité, co a teď na podzim horší rozptylové podmínky a tak dále. Takže ta situace je zde opravdu tíživá pro všechny občany města. Hledáme různé způsoby řešení, řešíme podchod, přechod na světelné semafory, ale říkám, každé rozumné řešení této situace by v Lovosicích všichni uvítali. Podle hejtmana Jiřího Šulce by zákaz vjezdu kamionů nic nevyřešil, mimo jiné protože by došlo k dalšímu neúnosnému zatížení silnice E55 mezi Lovosicemi a Teplicemi. Jak uvedl, rozdělení kamionové dopravy na dva přepravní proudy, jaký navrhlo ředitelství silnic a dálnic, nefunguje. Jediným možným fungujícím opatřením je dle jeho slov přesměrování části kamionového tranzitu do Německa po rychlostní silnici R7 na hraniční přechod Hora svatého Šebestiána. To by mohlo ulevit krajskému městu i Lovosicím. Informace z Litoměřic naleznete také na www.litomerice.cz. V Litoměřicích připravili návrh nových jízdních řádů městské hromadné dopravy. V minulém týdnu byly zveřejněny a nyní se ke změnám může vyjádřit také veřejnost. Finální podoba jízdních řádů pak bude platit od 1. ledna příštího roku. Změnilo se to, že se trošičku prodlužuje interval, řeknu, toho jednoho okruhu každé linky, především se to týká Bčka a Dčka. A tak, aby autobusy někdy ve špičkách stačily najíždět na jednotlivé autobusové zastávky včas a nemělo tam velké zpoždění. S tím, že dneska maximální snahy návaznosti na vlakové spoje jsme zachovávali. Litoměřičané se mohou ke změnám vyjádřit ještě do 26. listopadu pomocí e-mailu nebo přímo v autobusech najdou leták s návrhy změn. Ten mohou i hned vyplnit a nechat řidiči. Mně osobně přišla připomínka jedna jediná, přišla před malou chvíli e-mailem a týká se tak trošku návaznosti právě na vlakové spojení, v čem tam je to trošičku dneska. V takovém rozporu, kdy pokud budeme vycházet z oficiálního řádu Českých drah, tak tu návaznost máme. Všem, kdo jezdí vlakem, tak ví, že poslední dobou vlaky trpí velice často zpožděním 10 i 15 minut. Takže tam, pokud to půjde, tak se samozřejmě budeme snažit to doladit, případně posunout nepatrně ten odjezd toho autobusu, ale uvidíme, jak to půjde. Dobrou zprávu pro cestující v Litoměřicích je určitě stejná cena jízdného i pro příští rok. Město nyní vydává ročně na provoz městské hromadné dopravy zhruba 2 miliony korun a pokud se tato částka významně nezmění, tak cena jízdného zůstane stejná. Větší změny v systému městské hromadné dopravy proběhnou až po skončení připravovaných dopravních úprav ve městě. Samozřejmě počkáme, až bude dostavěn západní most, až bude dokončena kruhová křižovatka, jak se změní proudy vozidel. Tak určité návrhy nebo určité podněty tady máme, takže ale to je otázka tak možná příštího roku. Informace z Lovosic naleznete také na www.lovosice.net. Před středeční derby se Roudniští na Litoměřice věřili, a to i přesto, že v prvním zájemném utkání letošního ročníku druhé ligy prohráli doma 2-4. Průběh první třetiny naznačoval, že by Roudnice mohla prohru litoměřickým oplatit. Jejich sny se ale začaly rozplývat ve čtvrté minutě druhé třetiny, kdy poprvé protřelil brankáře Roudnice Gottfried. Roudniští přidali a snažili se vyrovnat, což se jim také téměř podařilo. Puk se dostal na brankovou čáru, ale rozhodčí jasně rozpažil a ukázal, že branka nebyla. Ztráta koncentrace se hostům vymstila a domácí přidali další dvě branky. Když se za dalších 5 minut trefil Patzenhauer, bylo rozhodnuto. V závěru druhé třetiny dokázal v přesilovce 5-3 snížit Richard Žemlička a do kabince šlo za stavu 4-1 pro domácí. Zaplať pánbu, vedeme 4-1, ale ten náš výkon není úplně optimální a chybí nám trošku pohyb. Děláme chyby v obraném pásmu, ale zaplať pánbu, napadly nám tam nějaký goly. Kluci to dobře trefovali, takže vedeme 4-1. Musíme být spokojený s výsledkem. Super zatím. Podržel vás brankář. Tak určitě Robert chytá dobře na to, že chytá po měsíční pauze zápas. Tak určitě jsme spokojení s jeho výkonem. Je to kluk, který chytat umí, proto jsme ho brali. Takže doufám, že těch 20 minut ještě odchytá, protože má nějaký problémy s kolenem, tak doufám, že ještě vydrží 20 minut. Musíme zlepšit tu hru dozadu. Jedeme 4-0, zbytečně se tlačíme dopředu v takovémhle vyrovnaném zápase. Musíme tu hru zatáhnout a hrát zodpovědně dozadu. Jako po 2 minuty do konce se necháme dvakrát zbytečně vyloučit a inkasujeme gol ve třech. Je to zbytečný.
zaplať pán Bůh, že je jako přestávka, musíme to trošku skonsolidovat a jít do poslední třetiny trošku s lepším výkonem. Nástup do třetí třetiny hostům nevyšel a hned v první minutě zvýšil Zámečník na 5-1. Rudničtí ještě dokázali snížit na 5-2 brankou Žemličky, ale Litoměřice zápas kontrolovali a bez větších problémů dovedli do vítězného konce se skórem 6-2. V závěru utkání, kdy už se prakticky o nic nehrálo, vyústila napjatá atmosféra ke dvěma zbytečným incidentům. 810 diváků však vidělo ve středu především skvělý a bojovný hokej. První podzimní tančírna, kterou pořádala městská kulturní zařízení ve spolupráci s hudebním sdružením Prof, slavila v Litoměřickém domě kultury úspěch. V páteční večer zde zahráli k tanci lovosické kapely Paradox a Vitamin, dále skupina Relax a bluegrassová kapela Ovango z Litoměřic. Tak pořad byl velice úspěšný, bylo tam asi 150 lidí. My věříme, že se nám spolu s občanským sdružením Prof podaří tuto akci zrealizovat opakovaně a pokud by bylo možné jí dělat i pravidelně. Přemýšlíte i o jiných takových podobných programech, pořadech? My na příští rok chystáme obrovskou spoustu nových typů pořadů, ale to je asi na nějaký samostatný povídání. Chceme lidem nabídnout co největší možnost kulturního vyžití, aby nemuseli sedět doma a mohli přijít za kulturou. Díla výtvarníka, ale hlavně muzikanta, bubeníka legendární kapely Olympic Jeníka Antonína Pacáka jsou vystavena v Ústecké galerii u brány. Vernisáž výstavy přijeli zahájit jeho dlouholetý kamarád Ivan Mládek a manželka Jana. S Jeníkem Pacákem jsme se domluvali vlastně ještě loni a mluvili jsme spolu ještě vlastně 3 týdny před jeho úmrtím a na výstavu v Ústecku se těšil, připravoval nové věci. A protože v té době už byl nemocný, tak opravdu jsme neočekávali, že to takhle dopadne, ale naštěstí paní Pacáková byla vlastně ochotná vlastně s námi komunikovat a díky ní, díky Pacákovi i dceři vlastně Terezie, jsme tuto výstavu mohli uspořádat a společně jsme vybrali průřez jeho tvorbou a doufám, že se jední kouká nahoře, že se mu to taky líbí. V Ústecku je možné vidět průřez Pacákovou výtvarnou dráhou a vybrat několik desítek děl nebylo vůbec jednoduché. Z téhle výstavy mám radost nakonec. Pan Uhlík vždycky volal, já jsem mu to odkejvala, protože Honza mu to slíbil. Ale byla jsem taková, že jsem vlastně, když přijel, tak jsem neměla nic připraveného. A on velmi trpělivě teda to se mnou vybíral a přemlouval, co tam mám dát ještě. A jako velice se tomu věnovala. Je to tady roztomilý, je to moc hezký. Pacák se vyučil v porcelánce a poté vystudoval vysokou školu se zaměřením na monumentální umění. Od raného mládí jsme spolu hráli, že samozřejmě jsme spolu jezdili sem tam někam k té vodě nebo na chatu a my jsme byli jednak takřka sousedi holešovický a potom jsme začali spolu hrát Excellent, tak já nevím, od roku 59, tak je to hodně dlouho, to už je skoro 50 let, no tak nejen, že jsme spolu jako prolezli spoustu kapel a měli spolu spoustu zážitků, ale Honza Pacák byl vlastně první zpěvák toho mýho Benjamindu, první písničky naspíval on a protože na tom byl dost časově špatně, tak jsem začal zpívat já vlastně díky tomu, že Honza jako byl takový jako v tento jako nejistý a neměl čas, tak jsem musel ze zoufalství zpívat sám, že jo. V rámci Mezinárodního dne boje proti násilí na ženách proběhl v sobotu 24. listopadu v klubu Baronka benefiční minifestiválek. Na 60 návštěvníků shlédlo tematické divadelní představení z pera Lukáše Fíly a Pavly Dudkové s názvem Černý brejle a nepla Berin srdce a ráj světa, které pojednávalo o nejrozšířenější formě domácího násilí vůbec, tedy o násilí na ženách. Zajímavou divadelní formou doplněnou videosekvencemi se tak diváci mohli seznámit s projevy domácího násilí a rovněž byli upozorněni, jak bývají tyto násilné incidenty v okolí ohroženého člověka přehlíženy. Protagonisté se v názvu hry ironicky odkazovali na knihu Jana Amose Komenského a na jevišti lidem zprostředkovali partnerský vztah viděný skrze černý brejle, přestože v úvodu přihlížejícím rozdali brýle růžové jako symbol stále tabuizované a zlehčované temné stránky lidského soužití. Půlhodinové téměř hororové drama, jehož režie se ujala zkušená divadelnice Ivana Žáková, naskoušeli 4 herci za 2 měsíce a přestože bylo původně cílené pouze k uvedení přesně 24. listopadu, vzhledem k diváckému ohlasu chystají ochotníci reprízy.
Hru se hrají v brzké době také v Olomouci a nabídnou ji jako kulturně výchovní program středním školám na Litoměřicku. Po představení zahrály kapely Stylnox, jedovatý Pušapky, Safrafix a Parkování také vzadu, skupiny složené většinou z žen. Výtěžek z benefiční akce poputuje na intervenční centrum Dona Linky v Ústí nad Labem, která pomáhá obětem domácího násilí a poskytuje okamžitou odbornou, psychologickou, právní, organizační a morální podporu. Třetí besedou na téma náboženství pokračoval v informačním centru pro mládež projekt Různost nebo uniformita, který připravilo sdružení Klika 1. V dopoledním programu a odpoledne i pro veřejnost se účastníkům představili katolický, islámský a buddhistický duchovní. Vladimír Sáňka z Islámského centra v Praze, opat Zenové školy Kvam Jakub Koldovský a páter Bronislav Čigáš. Myslím, že ty besedy jsou určitě užitečné, že těm lidem by měli rozšířit trošku obzor a přinést nějaké nové informace o těch náboženstvích, o kterých tu všeobecně je málo informací anebo jsou hodně zkreslené. Tak si myslím, že to je užitečný. Vždycky nějaká otázka překvapí, ale asi tak nejzajímavější je ty otázky o pekle, o ráji, o tom, jak vypadá Bůh, a tak to jsou vždycky zajímavé otázky. Pro mě to bylo určitě taky zajímavé, prostě se setkat zase s jinýma zástupcema jako jiných směrů, je to taky vlastně ze stejného důvodu, že se taky můžu zeptat na něco a poznat ty lidi, jaký jsou. V úvodu každý z nich krátce pohovořil o své víře a poté dali prostor pro dotazy žáků a studentů dvou litoměřických škol. Tento projekt vlastně vymysleli vlastně naši dobrovolníci, tedy mladí lidé, kteří vlastně si uvědomili, že je vlastně potřeba o těchto tématech mluvit, a vlastně my jsme jim potom pomohli s napsáním té žádosti právě na Českou agenturu mládež. Po této besedě vlastně budou následovat ještě 3 workshopy na stejná témata, jako byly besedy, a 11. prosince od 18 hodin bude v divadle Karla Hynka Máchy takové divadelní představení, kde vlastně zástupci etnických menšin se tady scházejí a formou vlastně improvizací si cvičují scénky. Takže budeme rádi, když přijdete. Vstupné je tedy dobrovolné a vlastně výtěžek bude věnován dětskému domovu tady v Litoměřicích. Informace z Litoměřic naleznete také na www.litomerice.cz. Vstřícný krok úřadů vůči zbývajícím řidičům, kteří se musí vyměnit řidičský průkaz, se minul účinkem. Ačkoliv je stále více než 4000 držitelů řidičských průkazů, kteří by si měli průkaz nechat vyměnit, na úřad v Litoměřicích a v Lovosicích jich dorazila pouze 20. Nechávají to řidiče na poslední chvíli a příští rok při kontrolách policie České republiky se budou divit. Z celkového počtu registrovaných řidičů však může být řada těch, kteří už řidičský průkaz dál nechtějí. V té sortě anebo v tom počtu těch 3000 nevyměněných řidičských průkazů je asi pravděpodobně dost lidí, kteří se rozhodli už nejezdit. My to nedokážeme z toho našeho registru nějakým způsobem vytáhat a specifikovat, ale domnívám se, že tomu tak asi je. Dříve jsem najezdila hodně kilometrů trabantem a škodovkou, a tak jsem to střídala, no, pro to, co bylo, jaký vozidlo při ruce. Protože nevlastním vozidlo, no tak jako jsem vrátila už řidičák. Lidé, kteří na úřad dorazili, byli spokojeni, nemuseli čekat a okamžitě se dostali k okénku, kde s nimi úřednice ochotně žádost vyplnili. Sobotní otevření úřadu si pochvaloval také řidič z povolání Václav Topš. Nechal se to na poslední chvíli, dá se říct? No, nechal, protože nebyl čas. Času málo a prostě jsem spokojený z rychlosti a že tady nebylo moc lidí, prostě služby perfektní. Lovosický odbor dopravy by měl mít otevřeno i příští týden. V Litoměřicí s tím však již nepočítají. Informace z Lovosic naleznete také na www.lovosice.net. 10 školních družstev po 4 hráčích se zúčastnilo 4. ročníku šachového turnaje, který pořádá šachový oddíl TJS Slavoj Litoměřice. V klubovně jachtklubu se střetli šachisté ve 3 kategoriích podle věku 1. až 5. třída, 2. stupeň základních škol a střední školy. Je to postupová soutěž, kdy v podstatě vítězové okresního kola postupují do krajského kola a potom i vítězové krajských kol postupují letos poprvé již i do celorepublikového přeboru. My to především bereme jako rozvoj masového sportu a tak nějak, abychom spopularizovali šach mezi dětmi, a samozřejmě, že
Jsou zde určité děti, které mají lepší výkonnost, například z gymnázia v Litoměřicích. V loni například překvapili z Ladovy základní školy v Litoměřicích. Vyskytnou si i někteří lepší jedinci, kteří potom samozřejmě potřeba, aby pokud by chtěli si udržet a vylepšit svoji výkonnost, tak aby potom pokračovali některým ze šachových kroužků nebo oddílů přímo u organizovaného šachového oddílu. Podle Františka Chaloupky zůstávají hráči hlavně v kroužcích na školách a až v devátých třídách přicházejí také do organizovaných šachových klubů. K prvnímu setkání od voleb se sešli starostové obcí na Lovosicku. Přijeli tak pozvání lovosického starosty Jana Kulhánka k neformálnímu posezení v restauraci házenkářské haly Chemik, na kterém se budou moci podělit o problémy či úspěchy ve svých obcích. Myslím, že je to ta vhodná chvilka, aby starostové se pochlubili tím, co se jim povedlo. To, co se povedlo, tím se asi chlubit nikdo nebudeme, ale jsou tu i vedoucí odboru z městského úřadu Lovosice a je tu taková dobrá příležitost, aby ti starostové neoficiálně si probrali všechny ty svoje problémy a nazbírali a vyměnili si další svoje zkušenosti a poznatky, které jste nám všem prospěl. A vážím si toho, že pan starosta Trojkového města tady vlastně vyzdvihl práci starostů malých obcí, kde zdůraznil to, že on má k dispozici odbory a vedoucí odborů, kdežto starosta malé obce vlastně má všechno na svém bedru sám. Čím se vyznačoval ten uplynulý rok po volbách a tedy konkrétně? Tak samozřejmě je to rok, který byl rokem příprav dokumentací a projektů pro plánovací období 7 až 13, což samozřejmě zabralo poměrně hodně času a myslím si, že můžu dneska říct, že jsme připraveni, když ne úplně, ale jsme připraveni pro to, abychom mohli realizovat projekty hruba 120 milionů korun. První volební období ve funkci prožívá také starostka Klapí Romana Albrechtová. Ta se stala v dubnu uvolněnou starostkou a může se tedy své práci naplno věnovat. Probíhá právě ten soud mezi obcí Keblice a firmou Jampílek, takže my ten rok se potýkáme prostě s tímto problémem. Ale jinak jsme v obci vybudovali chodník své pomocí a myslím si, že ten rok teda utekl poměrně rychle. Ne všichni však mají za sebou pouze úspěšný rok. S velkými problémy se potýkají například v Keblicích, kde řeší soudní spor kvůli neuskutečněné těžbě. Určitě je to milé posezení, protože ty starší nám tak nějak pomáhají s těma radama, kam se obrátit, co je potřeba, takže určitě milý setkání. Teď nejpalčivější téma je vlastně projektová dokumentace na čistírnu odpadních vod a na kanalizaci. Tak nějak během těch 2 let počítáme s tím, jestli teda získáme nějakou tu dotaci, protože vlastně my jsme ta obec, která má nad 500 obyvatel, takže v podstatě nemáme letos tak nějak nárok. No. Až do konce dubna příštího roku bude kompletně uzavřen průjezd se Buzínem. Po několika měsících částečných uzávěr a umístování zákazů vjezdu se objevily cedule upozorňující na uzavření obce v Litoměřicích. Řidiči, kteří jsou zvyklí jezdit do Ústí nad Labem přes takzvané kopečky, musí využít nekvalitní objízdnou trasu přes Kamník nebo kvalitní úsek přes Žalhostice, Velké Žernoseky a dál Libochovany. Průjezd se Buzínem je uzavřen z důvodu stavebních prací na opěrné zdi přímo v obci. Po roce se opět v Litoměřicích představují klienti diagnostického ústavu Čížkovice se svými výrobky. 20 uživatelů ve věku od 7 do 53 let připravilo tradiční vánoční výstavku výrobků ze dřeva, perníku a keramiky s vánočními motivy. Letos se výstava přestěhovala do bývalé prodejny Husqvarna v Jezuitské ulici. Další novinkou je také rozšíření sortimentů o adventní věnce, svíčky a výrobky z perníku. To, co tady prodáváme, je součást pracovní terapie, na kterou děti dopoledne chodí. Máme tam právě dílny, je tam keramická dílna, kde svoji zručnost děti právě můžou provádět a aranžerská dílna tam je u nás a tam právě tady ty výrobky tady vidíte. No. A právě, že tady ty výrobky tady se snažíme prodat a z toho výtěžku, co jako vyděláme, znova nakoupíme materiál, z kterého zase opět vyrábíme a děti můžou právě vyrábět podle své fantazie.
To je fantazie Vasila Demeda, protože Vasil to nejdřív udělá hlínu, vyválí to, pak udělá ten vzorek toho sluníčka, ví to potom to jako obkreslí, pak veme takovou tu jehlu a podle toho to on obkresluje a potom to namaluje, do pece to potom dá, aby to bylo výraznější. A potom se to bude, potom to dávají na stranu, co je upečený z toho pece a dávají to na stůl. Výstava je v Jezuitské ulici otevřena ve dnech 26. až 30. listopadu od 8.30 do 16.30 hodin. V poslední době se vynořily zprávy, které ukazují, že by stát mohl omezit financování sociálních staveb. V Litoměřicích se po několika letech konečně podařilo získat dotaci na stavbu nového domova důchodců a první práce začaly v polovině roku. My tuto informace nemáme, i když je pravda, že jsme dostali signál z ministerstva, že mají problém s proplacením poslední limitky na tuto stavbu, která by měla být asi ve výši 7 milionů korun, což by nám za stolik nevadilo, protože tím, že stavba z důvodu technických došlo k jistému zpoždění, takže v tomto smyslu těch 7 milionů by nám v tomto roce nescházelo. Město by tedy z technických důvodů zpoždění stavby muselo stejně žádat o její posunutí. Na staveništi právě probíhají práce na podkladové betonové desce a zpevňují se okolní hradební zdi. Podle původních předpokladů a požadavků z ministerstva byl dál termínu do stavby do konce roku 2008. Nicméně tento termín byl velmi napjatý, takže poté, co přišlo rozhodnutí ministerstva, my jsme žádali o jeho prodloužení. V tuto chvíli ovšem zatím nemáme zprávu, zda této žádosti bylo vyhověno. Stavba domova důchodců by měla stát 180 milionů korun a kapacita bude 102 lůžek. Informace z Litoměřic naleznete také na www.litomerice.cz. Televizní předehrávce 11. kola házenkářské Zuber Extraligy se v Lovosicích skvěle předvedlo domácí družstvo házenkářů, když porazilo tým z Jičína o 5 branek. Nadšení diváci čekali na první branku 5 minut. V páté minutě jich padlo hned po dvou na obou stranách, ale ze strany Jičína to pak bylo dlouho naposled, co jeho hráči dokázali překonat brankáře Lovosic Kilíška. Od stavu 2-2 dokázali skórovat pouze domácí. Jičín přidal třetí branku v momentě, kdy na ukazateli svítilo 9-2, ale to už běžela 26. minuta. Hosté do poločasu snížili na pětibrankový rozdíl 11-6, ale to bylo z jejich strany maximum. Ve druhém poločase vedl domácí tým 19-11 a 24-15, aby Jičín v závěru již jen kosmeticky upravil výsledek na konečný 25-20. Poslední pětiminutovku vyhráli hosté 5-1. Do Lovosic také zavítal i sponzor Extraligy, kterým je pivovar Zubr. První 300 návštěvníků tak získalo pivo zdarma a o přestávkách mezi poločasy proběhly soutěže o ceny od pivovaru Zubr. Informace z Lovosic naleznete také na www.lovosice.net. Předseda České strany sociálně demokratické a poslanec za Ústecký kraj Jiří Paroubek souhlasí se snahou krajské samosprávy na severu Čech o posílení stavu policie, která v současné době působí na území Ústeckého i Libereckého kraje. Tady je velká koncentrace trestné činnosti v Ústeckém a Libereckém kraji, tedy v severních Čechách, podle té policejní organizace. Chybí tady několik set policistů, přitom každý pátý a šestý trestný čin v České republice je vyšetřen právě v severočeském kraji, to znamená v Ústeckém nebo Libereckém kraji. No a teď je potřeba doplnit ty stavy policie, nejlépe o zkušené policisty, což samozřejmě nebude snadné, vlastně to není ani možné, takže ti policisté, kteří budou přicházet nově, tak musí být zapracováváni a musí získávat zkušenosti. Spíše by bylo také dobré udržet ty policisty, kteří od policie teď houfně odcházejí. Počet policistů, kteří přejdou po novém roce od cizinecké a pohraniční policie k policii severočeské, je i podle mínění předsedy Ústecké krajské České strany sociálně demokratické Petra Bendy nedostatečný.
stále bude chybět několik stovek tabulkových míst pro policisty, což my si myslíme, že v našem regionu v Ústeckém kraji, kde je poměrně vysoká kriminalita, je prostě špatné a chceme pracovat na tom, aby se to zlepšilo, protože bezpečnost je naší prioritní otázkou a je to základní potřeba občanů Ústeckého kraje. V současné době jsou severní Čechy v republikových tabulkách na 4. místě v míře kriminality a policisté jsou druzí nejvytíženější v rámci republiky. Se stejným problémem, tedy nedostatkem lidí, se navíc potýkají i městské policie na severu Čech, například v Ústí nad Labem. Řada adeptů na místo policisty či strážníka ale bohužel nesplňuje náročné požadavky. V litoměřické katedrále svatého Štěpána si v sobotu věřící připomenuli památku kardinála Štěpána Trochty. Od jeho jmenování 17. litoměřickým biskupem a nástupu do čela diecéze totiž uplynulo právě 60 let. Slavnostní bohoslužba, kterou spolu s dalšími duchovními sloužil biskup Pavel Posád, byla zároveň završením vzpomínkových akcí, které se v průběhu Trochtova jubilejního roku v diecézi i mimo ní uskutečnily. Slavnosti se zúčastnili také čelní představitelé kongregace Salesiánů. Trochta se totiž za první republiky významně zasloužil o rozvoj salesiánského díla u nás. Práce, oběť, láska. Toto heslo, se kterým v obtížné době před 60 lety nastupoval na biskupský stolec z Litoměřicích, naplnil Štěpán Trochta vrchovatě. Během svého života prošel několika nacistickými i komunistickými žaláři. Tyto skutečnosti připomenul v promluvě biskup Pavel Posád. Poděkování a samozřejmě inspirace protože z jeho života se stále máme čemu učit, tak také inspirace pro budoucí časy, pro přítomnost i pro budoucí časy. Budu připomínat v homilii zvláště myšlenky z prvního pastýřského listu, z jakéhosi programu pana kardinála, který si vytknul na začátku svého působení. On tehdy o Vánocích napsal první velmi dlouhý a velmi obsažný pastýřský list, z něhož můžu říct tři takové základní body, které jsou také jeho životním a biskupským heslem. Mluvil o práci, která ho tady čeká na severu Čech, mluvil o tom, že to nepůjde bez obětí a že pramenem, který pomáhá oběti přinášet a překonávat, je láska, především Boží láska. Tyto tři prvky dal do svého pastýřského listu a také do svého hesla. Litoměřický biskup také sloužil hned dvakrát nedělní pontifikální mši svatou v rámci slavnosti Ježíše Krista Krále, kdy končí pro katolické křesťany podle liturgického kalendáře církevní rok. První mše proběhla ve zdevastovaném, provizorně upraveném svatostánku svaté Ludmily, kostela, který byl vysvěcen před 350 lety, druhou pak v sídelním chrámu litoměřické diecéze v katedrále svatého Štěpána. Na Štěpána Trochtu zavzpomínal také páter Miloslav Frank, který ho poznal osobně v dobách nejtěžších a byl jim tajně vysvěcen na kněze. Pokud já si na něho vzpomínám, tak mě nejvíce u něho imponovala ta myšlenka, kterou měl z Terezína. Když bylo něco tvrdého na prožití, tak říkal, nejhorší prožít těchto 5 minut, potom zas bude lepší. A říká, to nás drželo v koncentrácích, že jsme se nepodali. A mě to pomohlo v mém kriminále, když jsem měl 4 měsíce samotek, 7 krůčků tam, 7 zpátky, hodinu, 2, 5, 10, týden, měsíc, 2., 3., 4., taková nějaká tvrdohlavost, nepodát se. A to myslím, že ostatní mukli v kriminále, že je drželo taková ta houževnatost, nepodát se. Říkali, přece neuděláš komunistům radost, aby si tady pošel v kriminále. Neformální setkání s úspěšným českým spisovatelem Michalem Vývegem se uskuteční 4. prosince od 18 hodin v modrém salonku Litoměřického domu kultury. Vstupné na besedu a autorské čtení činí 400 korun. Velké drama životního hledání a bloudění. V drsné norské přírodě plné fjordů, v krajině, kde pocestné přepadávají škodolibí trolové, ožívají prastaré ságy a rozehrává se příběh plný magie a tajemna.
Osu příběhu tvoří velká pouť egoistického mluvky a podvodníka, který při hledání lásky obkrouží svět, aby ji nakonec našel doma. Hra vychází ze severských sák a pověstí a stala se předzvěstí magického realismu dávno předtím, než se tento směr stal módní vlnou. Atraktivní děj, v němž se mísí skutečné a magické, směřuje k jedné ze zásadních otázek lidské existence, kde přesně leží ona mravní hranice, kterou člověk nesmí překročit. Ibsenovu hru Peer Gynt v podání vynikajícího pražského divadla Rokoko uvede divadlo Karla Henka Máchy 3. prosince od 19 hodin. Jarda se živí tím, že pronajímá byt, ale to tráví u opuštěného rybníka, kde provozuje ještě opuštěnější bufet, který navštěvuje jen hrska zákazníků. To je styčné téma nové české komedie Poslední plavky, ve které si zahráli například Petr Čtvrtníček a Jiří Lábus, a kterou můžete vidět v kině Máje od 30. listopadu do 5. prosince. Dlouho očekávané setkání kytarového virtuóza, skvělého zpěváka a litoměřického sboru Hlásek přilákalo do Domu kultury přes 400 milovníků hudby. V podání kytaristy Lubomíra Brabce a baritonisty Daniela Hůlky zazněly klasické skladby a repertoár byl přizpůsoben také společnému vystoupení se sborem. Pro nás je to, myslím, že můžu mluvit i za Luboše a za sebe rozhodně, pro nás je to hrozně prýma zážitek spolu vystupovat, protože jsme kamarádi jako mimo jeviště a na jevišti je s Lubošem hrozně dobrý zpívat, protože on je výborný muzikant a strašně skvěle cítí zpěváka, jak prostě jak dejchá, jak frázuje a tak. Takže pro nás je to hrozně příjemné vystupování a zatím lidi si to hrozně chválejí, tak doufám, že i lidem se to líbí. Na společné vystoupení se těšil také Lubomír Brabec. My jsme měli takový nápad, protože jsme zjistili, že v Litoměřicích je velice dobrý sbor, že který zpívá už v Ústí v divadle a který doopravdy už umí. A tak jsme si řekli, že zkusíme upravit pár písniček, které jsme dělali zatím jenom sami s Danem, že si je zkusíme upravit a zahrát dohromady, a zatím po té zkoušce, tak se mi to hrozně líbilo a myslím si, že v tom budeme pokračovat. Večer uvedl Hlásek skladbou Salve Regina. Poté vystoupili hosté z Prahy, následoval další zpěv dětí ze sboru a ve druhé části došlo také na společné vystoupení. Litoměřický sbor se pod vedením Jany Anfrienko na výjimečný večer pečlivě připravoval. V závěrečné části budeme zpívat s panem Brabcem Možnost a jablko od Antonína Dvořáka. Tyto dvě písně budou proloženy dvěma skladbami s Danielem Hůlkou a uzavřeme vlastně všichni společně koncert od Cezara Franka Panes Angelicus a na závěr od Schuberta Ave Maria. Podrobnější informace k právě zpracovávanému novému územnímu plánu města Litoměřice zazní při veřejném projednávání jeho konceptu. Naplánováno je na pondělí 3. prosince od 16:30 hodin v Modrém salonku Domu kultury v Litoměřicích. S odborným výkladem k dokumentu, jenž bude závazný pro další rozvoj Litoměřic, vystoupí jeho projektant. S kompletní dokumentací územního plánu se zájemci mohou seznámit na odboru územního rozvoje v Pekařské ulici a dále na internetové adrese radnice.litomerice.cz/územní plánování. Samostatný hlavní výkres územního plánu je pak vystaven v přízemí budovy Městského úřadu v Pekařské ulici, dále v průchodu u informačního centra na Mírovém náměstí a ve skleněné vitríně Domu kultury. Připomínky a námitky je možné podávat na odbor územního rozvoje v Pekařské ulici až do 18. prosince, výhradně však písemnou formou. Informace z Litoměřic naleznete také na www.litomerice.cz. Stejná jako v loňském roce bude vánoční výzdoba v Lovosicích. Právě v těchto dnech pracovníci technických služeb umísťují poslední kusy ozdob a kontrolují žárovičky. Nemělo by se tak stát, že stromečky, andělíšci a další vzory nebudou osvětlené. Po zkušenostech z minulých let je lépe ukotven a nemělo by tak hrozit žádné nebezpečí ani při větším větru. Poprvé by se měla vánoční výzdoba v Lovosicích rozsvítit v pátek večer. Program prevence kriminality v Litoměřicích se nachází ve fázi schvalování. Bude obsahovat 5 dílčích projektů, které budou rozděleny do dvou skupin, na situační a sociální. Jinak tam máme projekt na rozšíření kamerového systému ve městě o další 2 kamery. Pak tam máme projekt Senior Linka pod názvem Senior Linka.
projekt, který máme ve spolupráci s Policií České republiky a taky chceme na jedné ze základních škol vybudovat umělou horolezeckou stěnu. Celkové náklady, které si program prevence kriminality vyžádá, dosáhnou přibližné částky 2 miliony 200 tisíc korun. Z toho chce město 60% uhradit z dotace ministerstva. Nejnákladnější položkou bude rozšíření kamerového systému. Zatím ty místa jsou vybrána po dohodě městské a státní policie v lokalitách na Valech, ta spodní část, co je ulice Vajtova, a druhá kamera by se měla umístit do lokality družstevní kolem restaurace Luna. O jeden bod se rozšířil kamerový systém také v tomto roce. Město rovněž zrealizovalo řadu projektů zaměřených na zabezpečení domů a bytů před zloději, osvětu v problematice podvodů páchaných na seniorech i prevenci kriminality u mladistvých. Program prevence na rok 2007 obsahoval jeden dílčí projekt, který byl zaměřen na vlastně informování dětí a mládeže o preventivních aktivitách, a v rámci toho projektu jsme nechali tisknout informační letáky, které byly distribuovány ve školách. Celková částka v roce 2007 na preventivní programy činí necelých 2 miliony korun, z toho necelých 900 tisíc byl podíl obce. Že se investice do prevence kriminality městu vyplácí, dokazují statistiky městské i státní policie. Takovým výrazným ukazatelem je statistický údaj Policie České republiky, kdy můžeme pozorovat výrazný pokles trestných činů páchaných na seniory v jejich domácnosti nebo v blízkosti. Hodně se snížil nápad trestní činnosti a ta pouliční kriminalita vlastní. Informace z Lovosic naleznete také na www.lovosice.net. V prostorách střediska křesťanské pomoci Klubíčko zavonilo jehličí a i tentokrát se vše vánoční točilo kolem maminek. Právě pro ně bylo vytvořeno pracovní odpoledne, kdy si mohli vytvořit adventní věnce. Tuhle akci jsme udělali proto, aby si maminky mohly tvořit, a pokud mají možnost si sehnat hlídání dětí, tak aby si mohly tvořit bez dětí, mít na to klid. Ale ty, co mají třeba větší, tak aby mohli už zapojit větší děti a kreativně něco vymyslet, protože maminka, která se stará o dítě, tak k té kreativitě se doma moc nedostane. Takže tohle je taková příležitost pro maminky. Velmi zjednodušeně se dá adventní věnec přirovnat ke kalendáři, který usnadní čekání na Štědrý večer. Advent trvá 4 týdny a každý týden by se měla rozhořet na věnečku jedna ze svíček. Podobný věnec by neměl chybět v žádné domácnosti a bude také u Lenky Novotné, pro kterou není jeho výroba žádnou novinkou. Já jsem to měla rychle, asi za půl hodiny, protože mi doma spí miminko. Takže jsem to musela udělat co nejrychlejší, no, ale záleží, jestli, já už to dělám každý rok, takže už jako jsem v tom zkušená celkem, že to není poprvé. Potřebujete korpus, buď teda je polystyrenový, nebo potom třeba ze slámy, nebo sproutěný, já mám teda ze slámy. Potom potřebujete chvojí, nějaký prostě něco zeleného, hezkého, nejlepší je něco, co nepíchá. A svíčky, různé ozdoby, ať už třeba přírodniny, makovice, skořice, jablíčka sušený, nebo pomeranče sušený, no, nebo potom něco koupeného, jak to každý chce mít zdobené. No. Naopak poprvé se výrobu věnečku zkusila maminka 3letého Dana, Pavlína Dostálová. V životě jsem to nedělala, takže nejdřív jsem myslela, že se budu tady jenom inspirovat kamarádkama, a tak když už to tady mají nachystaný, tak toho využiju a zkusím to. Přijďte podpořit hokejbalisty SHC Killers v posledním utkání podzimní části 2. národní hokejbalové ligy, které odehrají na domácí půdě v litoměřické Killers aréně 1. prosince. V 2:30 odpoledne nastoupí proti celku Ďáblové Praha B. Vstupné na zápas se neplatí. Okruh v Dubaji byl dějištěm posledního podniku evropského šampionátu kategorie GT3 cestovních vozů. I v tomto závodě jezdci Jiří Skula a Martin Macke předvedli své jezdecké umění. V prvním závodu se umístili na výborném 4. místě a dokázali tak obstát i v širokém závodním poli, kde startovalo 35 vozů. První závod jezdci dojeli na 4. místě, což je vůbec největší úspěch v šampionátu FIA GT3. Závod byl docela dobrý. Vlastně Jirka udělal kus práce, odjel perfektní závod. Já jsem akorát dokončil, pár lidí jsem předjel, ale hlavní práci jsem odvedl Jirka. Za to mu moc děkuju a myslím si, že ten závod, kdyby se dneska opakoval tak jako včera, tak by to bylo moc dobrý. V Dubaji panovalo velké vedro a na trati byl písek, který dělal při závodu největší problémy, hlavně v zatáčkách.
V druhém závodu obsadili Jiří Skula a Martin Macké 15. příčku, protože dostali penalizaci za přejetí čáry. Trať měla sice nájezdy do zatáček široké, ale výjezdy byly o mnoho užší, což dělalo oběma problémy již při volném tréninku. Dnešní závod vyhodnotil dobře rozjetý, byli jsme na 10. pozici, trošku jsme tam strnuli v tom, protože jsme se nějak nepřibližovali ani oddalovali tím autům okolo nás, ale dostali jsme drive-thru, který nebudu hodnotit, a Martin mi to předával na 13. pozici. Já jsem se snažil udělat, co jsem mohl v tu chvíli, a dostal jsem další průjezd boxy, který absolutně nechápu, zase to nebudu hodnotit, protože opravdu mi to vadilo hodně tohle. Závod v Dubaji byl posledním podnikem sezóny FIA GT3 a tak byl vyhlašován i vítězný tým celé sezóny. Vítězem sezóny 2007 se stal právě tým Martiny Callaway Racing, za který mladí čeští jezdci jeli. Tým získal celkem 72 bodů. Tak co se týče šampionátu GT3, je pro nás jednoznačně hodně tvrdá škola. Spousta zkušeností, hodně tvrdě nabitých zkušeností. Ze začátku obrovský útrapy, prali jsme se s tím neskutečným způsobem, ale postupem času řekl bych, že to naše úsilí přinášelo ovoce. Na konci sezóny, kdy jsme měli pár skvělých výsledků, technika fungovala na 100%. Myslím, že příští sezóna, která bude samozřejmě ve stejném druhu soutěží, bude o poznání lepší, protože si troufám říct, že určitě zúročíme všechny nabité zkušenosti, které jsme pracně a s velkým potem tváře v této sezóně rozhodně nabili. Samozřejmě patří dík všem, celému týmu, za to, že to celou sezónu vydrželi, za to, že k tomu přistupovali maximálně zodpovědně. Co se týče všech členů týmu, jsem absolutně spokojený s jejich prací. A myslím si, že jsem ani, nebo troufám si říct, že na začátku sezóny jsem ani nečekal, že se ty kluci k tomu postaví tak, jak se postavili, a patří velký dík. V šampionátu FIA GT3 závodilo v roce 2007 celkem 13 týmů. Každý musel do závodu nasadit 3 stejné vozy. Ve vítězném týmu Martiny Callaway Racing jeli kromě Martina Mackého a Jiřího Skuly ještě další 4 jezdci. Jürgen von Gerzen, Luca Piri, Uli Martini Berberich a Klaus Ludwig. První závod sezóny FIA GT3 2008 začíná 19. dubna opět v anglickém Silverstoneu. Aktuální informace z regionu 24 hodin denně. www.litomirisko24.cz